Podívej se na tu věž. Já vím. Mám takové štěstí. Aspoň mám celou plechovku. Jeden malinkatý čip. Nevidím, čemu se směješ. Mám plán. Omluvte ho. Musím se pořádně podívat na tuhle malou pochoutku. A pak ji rychle sníst. Jako, jsi připravený vyrazit? Dobře. Samozřejmě, že ano. Miluju všechny chipsy, ale tyhle se zdají, že nechtějí být snědany. Tahle plechovka je jako přilepená nebo něco takového. Budu to muset vzít vážně. Pila je přesně to, co potřebuji. Buď opatrný. Neboj se, mám to pod kontrolou. A ještě si neviděl můj způsob, jak jím. Myslíš? Člověče, tyhle jsou dobré a moje ruce jsou čisté. No, jo, ale tvoje hlava, to už moc ne. Tak tedy, je čas zazářit. Mám hlad. Tak, jaké jsou? Fantastické. Hej, mohl bys dávat pozor, kam to házíš? Co jsem zmeškal? To bolelo. To je ono, o tom mluvím. Není to, jako bys házel polštáře kolem. Tak dost, tomu udělám přítrž. Kde je můj nákladák? Jen do toho, sraz tu věc. To fungovalo perfektně. Kde jsem? Pomozte mi, myslím, že jsem uvězněn. Ne špatné. Oreo sušenky jsou skvělé, obzvlášť když jich máte nekonečné množství. To není fér. Jeden nestačí. Mám také mléko. Nejsem jediný. Nemohu se dočkat, až to sním, takže začnu. Vy ani nenabídnete, že se podělíte? Pak si vezmi tohle. Tyhle jsou tak... ne, to není správně. Teď to musím zapít. To opravdu pomohlo. Moje sušenky jsou úplně utopené v mléce. To je taková otrava. Takže předpokládám, že jsi hotová? Samanto, tvůj dezert čeká? Ano, to ano. Tentokrát jsem opravdu narazil na čokoládový jackpot. Dost chlubení. Jsem tady, abych tě také naučil lekci. A tvoje mléko tě nezachrání. Co je s tím mlékem? Je tak horké. Fuj, pálíš si sušenky. Jaká škoda. Nic než uhlí nezbylo. Kdo to udělal? Aha, byl to celý Jack. Ne, nebylo. Nic jsem neudělal. Ach ne, co jste udělali? To je pálivější, než jsem si myslel. Vem si to, pane. Líbilo se ti to? Tohle vůbec není vtipné. Moje jediné Oreo je teď úplně nepoživatelné. Život je krutý. No, sakra, jeden Twix. Nemohl bych být šťastnější. Dostal jsem víc než svůj spravedlivý podíl. A rozhodně víc než Samantha. No a co? Možná je můj nejlepší ze všech. A abych byl jasný, v každém balení jsou 2, takže to stále není k zahození. A podívejte se na to. No, tak kdo se teď chce smát mně, co? Proč ne já? Neubližujte nám. To není pro vás. Je to pro můj Twix. Uklidni se tam. Ach, kousky letí přímo na nás. Ale no tak, uklidni se. Je to přece čokoláda. Berte to jako, že se s vámi oběma dělím. Takže nemáte zač. Dobře, proč s vámi ztrácím čas? Mám tady sladkosti. Jsem hotov. To bylo fenomenální. Samozřejmě, že ano, pokračujeme. Nejdřív ze všeho musí obaly pryč. Ale to bude snadný jako 1, 2, 3. Působivé. A teď hlavní událost. No, jako vždy dobré. Magické. Čokoláda mě nikdy nesklame, ale něco mi chybí. Tady. Mléko je dokonalým společníkem k čokoládě a já mám náhodou hodně. A čokoládové mléko s čokoládovými tyčinkami je asi ta nejlepší věc, jakou si dokážu představit. Mňam. To vypadá úžasně.
To je slabé slovo. Velmi pravdivé. Mohla bych to jíst celý den, každý den. Ale bohužel už mi nějak došly čokoládové tyčinky. Žáku, Evo? Dobře. Začnu stejně. Zabalím tyhle kluky. Myslím, že silný úder to zvládne. A teď začneme stavět. Můj cukrový cement právě dorazil, takže se můžu pustit do práce. Pojď sem, Nutello. Tady to je. Všichni jsme si hráli se stavebnicemi, ale ne každý měl šanci tohle zkusit. Oh wow, jsem tak žárlivý. Tohle je opravdu vysoké. Nejsem si jistý, jestli je můj žebřík dost vysoký, aby dosáhl až na vrchol. Akorát výška. Dole je to vysoko. Tohle je šíleně vysoké. To znamená, že nás vlastně nemůžete vidět. Myslíš na to, na co já? Co se děje? Proč se to třese? Dřevo! Jejda, co to bylo mé srdce? Ne, očisti si obličej. Díky bohu, že jsem měl na sobě helmu. To byl dlouhý pád. Páni, můj bože, to je hodně Skittles, jo? Jsem také docela spokojený. Co se dnes děje s mým štěstím? Někdy to máš a někdy ne. A uvidíme, kdo se bude smát naposledy, Emo. Mám tajemství, jak zvětšit tento malý kousek cukroví a vše, co k tomu potřebuji, je pomoc mého iPhoneu. Teď je to dokonalé, nemyslíš? A vy jste se smáli. Jacku, yes. Jasně. Vím přesně, jak si je rychle užiju. Jedno mávnutí zápěstím a všechny moje Skittles jsou zmrazené ve vzduchu. Stačí je jen jíst jednu po druhé. Hotovo. Opravdu bych neřekl ne pár dalším kouskům. Tak si prostě vezmu pár od tebe. Hej, ruce pryč, Jacku. Nepotřebuji nikoho pomoct, abych to dokončila. Vše, co potřebuji, je zábavný způsob. Mám to. Abych si vybrala, kterou barvou Skittles začnu, prostě to zamíchám a nechám osud rozhodnout za mě, i když tady vlastně není špatná odpověď. Dobře, co je uvnitř této červené kapsle? Malý žlutý Skittle. A to znamená, že první miska, kterou vysypu do úst, byla vybrána. Svatá dobroto, taky si chci zkusit tohle. Zajímalo by mě, co z toho vytáhnu. Právě to zjistím. Tahle Skittles je obrovská. Skory. Děláš si legraci? Je plná dalšího cukroví. Můžu dostat nějaké z nich? Dobře. Jo, a já taky. Jistě, nejsem chamtivý. Teď jsou všichni šťastní. Coca-Cola. Tohle není zas tak moc. Moje plechovka je ještě menší, ale jsem stále nadšený. Nevěděl jsem, že můžete dostat sodovku v této velikosti. Víš, co ještě potřebujeme? Mentos. Z pár z těchto, nebo v mém případě jedním, mohu udělat fontánu z koly. To bylo trochu antiklimatický. Tady tedy. Vezmi je a zkus to udělat lépe. Dobře, chystáte se vidět skutečnou explozi. To bylo rozhodně působivější, nemyslíš? Nebyla to špatné. Dám ti za to uznání. Samantha, jsi jediná, kdo zbyl. Tady to přichází. Proč bys to udělal, Jacku? Líbilo se mi to. Odporná ryba. Buď vděčný, že máš jen jeden. Teď dostanu nejvíc ze všech? To není fér. Jistě, že je. Použiju svou rybu na rybaření. Nikdy nevíš, co se může stát, takže to raději zkusím. Možná se tomu vyhnu. Promiňte, podívej, můžu. Dostal jsem za to želatinového červa. To je mnohem lepší než ta odporná věc. Nemůžu uvěřit, že to fungovalo. Znamená to, že můžu udělat to samé se svým, nebo dostanu něco ještě lepšího? Co? Ne, díky. Zkusím to znovu. Dobře. To je trochu lepší. No tak, co ještě máš? Co? Hej, spousta tlačítek, na která můžu mačkat. Hej, co to děláš? To je bomba. Dej mi to. Moje miska s rybami nás zachrání.
Stůj. Proč tlačíš? Promiň. Byla to nehoda. Buď opatrný. Ukažte nám své lístky. Dobře. No tak! Jakub, dostaň je ven. Prosím! No tak! Konečně. Jdeme na to. Konečně. Čekal jsem tak dlouho, abych ten film viděl. Páni, jaký děj. Zajímalo by mě, jak se odtamtud dostaneme. Nemůžu to udělat. Tento druh stresu mě opravdu dělá hladovým. Hej! Cože? Popcorn došel? No, co si dám dál? Lala, musím si hned sehnat popcorn a našel jsem ho. Hej, přestaň s tím. Vezmu si trochu. Ne, to je moje popcorn. Jacku, to je všechno kvůli tobě. Ty jsi to začal. Ne. Následuj mě. Ach ne, kde to jsme? Rozlobil z bezpečnostního strážce, takže se rozhodl dát ti rychlou, střední nebo pomalou výzvu. Vyberte si rychlost. Wow, s ním to nejpomaleji. Dobře. A já budu nejrychlejší. A já budu jíst svou obvyklou rychlostí. Tak tady to máš. Velmi chutné nudle s omáčkou. Wow, opravdu to chci zkusit. To je jisté. Vypadá to lahodně. Ta vůně je prostě kouzelná. Pustím se do toho. Prostě si nemohu pomoci. Ale nejdřív musím otevřít hůlky. Rychlost do 3 dolů. Dobře. Mohu tedy pokračovat? Hůlky! Ani nevím, jak je používat. Otevři se. No tak. Co dělám špatně? Jacku, musíš je rozbít. Mám to. Děkuji. Musíš být opatrnější. Promiň, nechtěl jsem. Co mám dělat jenom s jedním? Mám nápad, zkusím kolem toho omotat nudle. Teď ti ukážu, jak to udělat. Ne, hlavní věc je, že to musím zkusit a všechno se vyřeší. Hurá, přesně to a je to vynikající. Jo, vypadá to skvěle. Výborné. Chelsea, měla bys to zkusit. Za radosti, máme ještě spoustu času. Brzy to všechno sním. Brzy si pomalý jako šnek. Začnu hned teď. Budu jíst jako opravdový aristokrat. Hůlky, uvidíme, jak si s nimi poradíš. Nebudu je potřebovat. Co tím myslíš? Nápad! Udělám to vidličkou a nožem. Jenže tyto nástroje nejsou moc vhodné na nudle. No, to je v pořádku. Zvládnu to bez vás. Co bych měl tedy dělat? Nápad. Sním to všechno najednou. Jak lahodné. Podívej, Jacku, snědl jsem to všechno. Páni, dobře uděláno. Tohle bude trvat věčnost. Wow, tyhle nudle jsou super. Páni, nápad. Mám tě. Pojďme na to. Ale kam zmizely moje nudle? Máš je? Ach ne, au. Dobře ti tak. Měl bys vědět, že krást nudle ostatním není správné. To opravdu bolí. Vyber si karty. Hurá! To je moje! Ne, vybral jsem si tenhle. Dej mi můj, páni, zase jsem byl pomalý. A mám normální rychlost. Není to špatný. Konečně jsem nejrychlejší. Pojďme začít. Pizza. Vím, jak moc ji miluješ. Páni. Je to tak šťavnaté. Jo, moje oblíbená pepperoni. Ach, to je jen sen. Půjdu první. Dobře. No tak. Jen rychleji. Čekáme na tebe. Ať říkáte cokoliv. Budu rychlý jako vítr. Chelsea, začnu. Naše pizza vychladne, zatímco čekáme na Mary. Mám nápad. 2 kousky pici, 2krát tak chutné.
To je skvělý nápad. Jo, miluju pizzu. A jestli tohle zkusíš, jo, podívej se na můj pizza sandwich. Wow, to je ono. Jo, a je to mnohem chutnější. Chelsea, teď si na řadě ty. S radostí. Také chci vymyslet svůj vlastní způsob, jak jíst. Udělám si pizzarolku. Super. No tak! Pomoc! Pizza se zasekla. Jacku, pomoz mi! Nepanikařte, pomoc už je na cestě k vám. Wow, moc děkuju. Spolehni se na mě. Hej, teď zkusím tuhle pizzu. Ach, ne. Ach ne, jejda. Moje poleva a moje pizza. Ta chudák pizza. Teď můžu jíst jen těsto a kůrku. Nebuď tak rozrušený. Ach ne, je to tak pichlavé. Co? Ach ne, jak to sníme? A chutná to odporně. Budu nejpomalejší. Začnu. Jo, pojď. Nejdřív musím zjistit, jak je ostrý. No, tak jen trochu rychleji. Měj trochu trpělivosti. Neotravuj mě. To bude trvat dlouho. Nech někoho jiného začít. Nech mě to udělat. Dobře, možná to není tak ostré. Au, jak moc to bolí. Co si myslíš? Je to kaktus. No, počkej, kaktuse, já tě sním. Páni, to je trochu extrémní. Ne. Neboj se, tohle je pro kaktus. Dobře. Ach ne, zabila kaktus. Pomoc. Jaku, uklidni se, tolik pro tebe. Tohle je konec války mečů tady. Co se tam děje, páni? Chelsea, nenech se rozptýlit. Teď to můžu sníst. Ach, to je ale nepořádek. Máš pravdu, Jacko. Chutná to hrozně. Pojď, jsi na řadě. Moje? Ne, až po Chelsea. Budeš muset dlouho čekat. No, ne. Dobře, začnu. Au, to je opravdu ostré. Bolí to. Co? Wow, můžu odfouknout všechny jehly. Super, to je mnohem lepší. Zkusme to. Není to špatné. Páni, dokonce opravdu chutné. Fuj. Jsi opravdu divný. Ne, to je hrozný. Nejhorší věc, kterou jsem kdy jedl. Ale teď jsi skončil. Chelsea, buď opatrná. Nápad. Nebudu mít problém se zbavit těch ostrých jehel. Ty myslím, že náš čas vypršel. Jo, pojď. Mám pinzetu. Ta může také odstranit jehly. Mám něco lepšího. Elektrický holicí strojek. Je to hotovo. Zbývá jen poslední trn. Perfektní. Teď je můj kaktus hladkej. No tak, jest rychlej. Jsou tohle pošes? Pojďme zjistit, co je uvnitř. Podívej se na to, modré Lego. Proč ho potřebuji? Voní sladce. To je čokoláda? Jaké lahodné jídlo. Zkusme to. Miluji to. Sním to všechno. A teď si chci postavit vlastní hrad. Ano, pojďme na to. Podívej se na to. Jak skvěle. Bude to tak lahodné a krásné. Dobře, ještě trochu a už jsem skoro hotová. No, jak skvěle. Emo, jaký obrovský krásný hrad si postavila. To je super. Můžu se ho dotknout? Au. Ach no. Dobře, podívám se, co mám. Páni, mám modré nachos, ale vůbec nemůžu otevřít balíček. No tak, Emo, přestaň se mi smát. Hej, otevři to. Skoro se to povedlo. Ach, konečně. Ups,
všechno se rozpadlo. No, nevadí, jsou stále takovou lahodnou pochoutkou. Chci postavit celou věž z nachos. Budu velmi cool. Takže sestavil jsem nejvyšší věž z nachos. Ach jo, teď to můžu sníst všechno najednou. Uvidíme. Přesně tak. Jo, jak lahodné. Líbí se mi to. Počkej, proč mě pálí ústa? Ne. Ne, Nancy, tvoje nachos byly neuvěřitelně pikantní. Podívej se na ně. Jsou s červenou paprikou. Musím přestat smát. Potřebuji pomoc. Dostávám z úst oheň. Můj čokoládový hrad. Roztéká se. Dobře, mám tady hasicí přístroj. Tak to uhasíme. Dobře, myslím, že jsem hotový. Ale nyní se můj hrad změnil v modrou louži. Podívej se na to. Jaká noční můra. Ach ne. No, alespoň Tom odešel. Podívej se na tento cool telefon. Můžu si s ním hrát. Páni, takže jsme aktualizovali hodiny. Uvidíme, co mám. Počkej. Mám lízátka a šváby uvnitř? Hrozné! Jak můžu mít takové? Ukaž, co máš. No tak. Dobře. Mám něco divného. Je to pastelka? Dobře, jak to... Dobrý výkon. Zkus to dostat ven. Dobře. Fungovalo to? Stalo se něco? Ne. Počkej, co? Můžu něco nastříkat. Je to strašně kyselé, ale je to cool. Chci víc. Pohodlí je to, co Nancy, chcete. můžu to zkusit? Prosím, ani náhodou. Ach, jaká jsi chamtivá osoba. Tvoje sladkost je pryč. A mám ještě lízátka z šváby. Vypadají mega úžasně, ale zkusím to trochu olíznout. Bojím se, že mě napadne šváb. Ach jo, to lízátko, podívejme se. Ten lízátko je tak chutný. Mám ho rád. Ach, tak dobrý. Ale je tam šváb. Kde je ten šváb? Ach ne, je na mých ústech. Ach fuj, to je odporné. Vezmi to pryč. Už nechci nic víc, Nancy. Ach, nebudu se s tebou moc domluvit, že ano? Budu muset sníst všechny lízátka. Ale počkej chvíli, myslím, že mám nápad. Co takhle zaměření? Vidíš? Ukážu ti to. 2 a teď, vidíš? 1. Páni, jak jsi to udělal? A teď všechno zmizí. Páni, skvělý trik. Teď budu první, uvidíme. Páni, to je záchod s lízátkem. A co je uvnitř záchodu? Je tam modrý prášek. Ach, raději to vyzkouším. Vezmeš lízátko, olízneš ho a teď ho můžu namočit do prášku. A teď olízneme prášek z lízátka. Jak je to lahodné, úžasné. Opravdu mi to chutná. Emo, tohle je tak lahodné. Chci víc a víc. Tak dobrý. Nancy, jsi tak vtipná. Tvoje rty jsou teď modré. A teď je řada na mě. Udělal jsem to. Dobře. Tak tohle jsou bonbony od Juicy Drop? Skvělé. Miluji je neuvěřitelně moc. Nalej všechnu marmeládu na talíř takhle. Mají tak krásnou modrou barvu. A teď vezmeme kyselý gel. Je také modré a tak krásné. Zkusme zkombinovat marmeládu a gel. A vyzkoušet to. To je tak roztomilé. Dobře, je to tak kyselé, ale velmi chutné. Emo, můžu také ochutnat tvou sladkost? Pojďme dát trochu kyselé marmelády na můj chupa chups. Určitě to bude velmi chutné. No, raději to zkusím. Děkuji. Zbíhají se mi sliny. Dobře, podívejme se. Můžu ti dát svůj modrý prášek. Chceš trochu? Jasně, určitě. Dobře, zkusme to. Smícháme naše sladkosti a uvidíme, jestli to stojí za to. Mám tak kyselé, ale tak lahodné. Podívej, mám modrý jazyk. Já taky. Jsme tak vtipní. Otevřeme ty poklopy spolu. Wow, mám jedlý rtěnku a posypky. Skvělé. Co máš ty? A já mám posypky marmeládové oči na týčkách. Super. Začni první. Super. Růžová. Radši si to dám na rty.
Nádhera. Mérty budou zářit. A tohle je vzdušný polibek pro tebe, Nancy. A teď se podíváme, co je v mé sklenici. Dobře, vysypejme všechno na talíř. Jaká krásná modrá posypka. Skvělé, líbí se mi to. A teď namočíme rty do tohoto prášku. Koukej, jak krásné modré rty mám. Mé rty jsou neuvěřitelně lahodné. Mňam. Nancy, teď si na řadě ty. No, pojď. Samozřejmě, mám už dokonce hlad. Nejprve vyzkoušíme tyto legrační marmeládové oči. Hodí se mi modrá barva očí? Je to zábava. Je to tak legrační. I když také chci ponořit marmelády do posypů. Nasyp posyp na talíř a ponoř do něj marmelády. Dobře, takhle. Podívej, drží se. A teď to můžu zkusit. Je to tak chutné. Mňam. A teď vypijeme obsah tímto brčkem. Mohu to mít také, prosím. Výborné. Dobře, můžu se s tebou podělit. Opravdu? Děkuji. Jsi tak dobrá přítelkyně. Je to tak lahodné, Nancy. Děkuji.